úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky. Tentokrát to je poslední pro rok 2021, který zrovna nezazářil. Desítce letošních průšvihů ve vodí koronavir, se kterým jsme si mysleli, že se díky vakcinaci rozloučíme. Jenomže ono ne. Další vlny a další varianty, jako třeba Delta nebo Omikron, se zdály nekonečné. Na to navazovaly i průšvihy s očkováním. Nejdřív velká radost, že vůbec nějaké je. Následovaly kauzy s nežádoucími účinky a nakonec demonstrace antivaxerů, který si občas místo očkování radši poleželi v nemocnici. Průšvihy padaly i v politice. Hned ze začátku roku se ve sněmovně pustil do bitky poslanec Volný. Jeho legendární flákanec pak dlouho putoval sociálními sítěmi. Největší překvápko se ale konalo u údajného sexuálního násilníka Dominika Feriho. Proti poslanci TOP 09 a autorovi žlutých vykřičníků, které na sociálních sítích informovali o aktuálním dění, vypovědělo hned několik žen, které měl sexuálně obtěžovat. Nedostatek PlayStation 5 a taky nedostatek aut kvůli nedostatku čipů. Vlastně jsme se potýkali s nedostatkem všeho možného. Po vlně lockdownu továrny nedokázaly obnovit svoji výrobu s plynulou dopravou tak, aby byla uspokojená nakumulovaná poptávka. Rozhodně tomu nepomohl ani kolaps námořní dopravy způsobený zablokováním lodí Ever Given. Kolos o hmotnosti 220 tisíc tun se vyprošťoval několik týdnů. Do toho se začínala roztáčet inflace, ke které pomohlo i zdražování energií, mimo jiného jako důsledek tlaku na Green Deal za každou cenu. Ano, chceme dekarbonizaci, ale nechceme čekat s elektromobilem hodiny u nabíječky. Zemřeli velké osobnosti jako nejbohatší Čech Petr Kellner, slovenský pátý člen Beatles a sympaťák Meky Žbirka a celý svět truchlil i po Jean-Paul Belmondovi. Západní Evropou se prohnali povodně. Na Lapalmě explodovala sopka a Moravou se prohnalo tornádo a obce na Břeclavsku a Hornínsku srovnalo se zemí. Ve vlně solidarity jsme pomáhali i my, nebo vlastně vy, tím, že jste sdíleli náš charitativní díl. A ve finále sprudilo i to, že YouTube odstranil dislajky. Autoři je vidí, ale ostatní uživatelé ne. A hejtři se tak můžou přímo vzteknout. Tak jaký byl nejprůšvih pro vás? Dejte koment, like, odběr se zvonkem. Mějte šťastný nový rok 2022. A právě už v něm zase pozítří. Adios amigos. Čus.